večer. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Tak vy, co bydlíte v Praze, určitě jste si všimli, že se propad Kustromovky, jak dělají ten tunel. Ale hned jsem viděl titulek. Dlouho pršelo, to je normální. A je, já se pamatuju, když se propad kus Paříže a kus Londýna. Notre Dame, ta byla úplně v díře, pak ji zase vytáhli. To je normální, čili oni prostě hlouběji a do toho kusy Prahy takhle, když tak budou padat, tak se nelekejte. Dávejte si na mě pozor, kam šlapete, abyste náhodou. Ne, to ještě jsem se dočet, že kdyby tam náhodou v tu dobu lidi byli, že by se nic nedělo, protože by se to prej propadalo tak pomalu, že by stačili, jak si odejít. No, to si představu, jak stojím někde a říkám si, člověče, Jardo, pojď dál, ono se tady propadá. Dělají tady asi kuci dálnici. No, takže my, co jste v Praze, máme o zábavu postaráno a při té příležitosti v rámci toho tance kolem kultury chtěl bych vám slavnostně oznámit, já si příští rok otevřu v Praze veřejný dům. Tak zdvořile to říkám jenom, protože jsem v takový zdvořilý televizi. Bude tam ale vstupný, což bejvá ve veřejných domech, ale u mě bude důrazně vstupný, abych měl dotaci na vstupenku. A pozor, veřejný dům, tam jsou taky umělecké vystoupení. Ta holka utyče, to je balet. Tam jsou služby. A objednávka, poptávka, tam je trh jak málo kde. Čili dotace na vstupenku a já myslím, že bych se z toho mohl trošku kulturně zahojit. Pojďme se podívat, co nám přinesl tento týden. Abrakadabra, jak to neřeknu, tak to nejede. Dneska totiž bude druhý díl oblíbeného pana Josefa Bradny a jeho posledních vět před smrtí. Tak prosím, pane Bradno. Nejčastější před smrtí. Druhý díl. Ano. Prava dobrý. Ten žebřík nemusíš držet. Tak starý granát nemůže být funkční. Červený nebo modrý? Doktoři vědí, co dělají. Viděl jsem to ve filmu. To je náš pyrotechnik. Houston, máme problém. Sakra, upadlo mi mejdlo. Ještě, že mám ten druhý padák. Žraloci. A tady? Na to, jak jsi ožravej, řídíš docela dobře. Co to tu pořád pípá? Josef Bradna. Tak, to by bylo všechno. A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Iveta Toušlová. Iveta Toušlová, kdo ji nezná, je primitiv, neví, co se děje ve světě. A je mu lehčeji možná taky třeba. Je mu možná lehčeji. Má to na vás nějaký dopad, když třeba říkáte hnusné zprávy?
Ale no tak já si myslím, že dopad to má na každého člověka, takže prostě trošku... No ale myslím si, jestli na toho, kdo je říká, to má větší, než na toho, kdo se dívá. Někdy bývá horší pro toho příjemce ta zpráva, než ten, kdo ji dává. Je to taková deziluze občas. Občas jo. Máte pocit, no, že ten náš svět se řítí nějakým prapodivným směrem, ale... A vy to vnímáte, když to jako čtete ty zprávy, obsah ty zprávy? Protože já si někdy tak koukám a mám pocit, že některý ty hlasatelé nebo moderátoři to ani nevnímají. Tak třeba na té nové zpravodajské stanici, že respektive na té internetové stanici, myslím, že to je TN.cz, jak se tam ty dámy přitom svlékají, tak ty možná nevnímají to, co říkají, ale my tak nějak trošku vnímat musíme. No. Nepočkejte, a to je nový trend, ty nahý hlasatelky teďko? Já pevně doufám, že to nebude nový trend, protože už si dovedu představit svého kolegu Klepetka, jak tam vyběhne v těch trenírkách, to by bylo moc hezké. A proč myslíte na Klepetku a ne na sebe? Ale no tak my vysíláme spolu, že jo, takže jsem si představila zároveň jeho... No tak Klepetku to mohli nějak odstínit. Ano, ale, a byla bych tam jenom tam by byl paravan, na něm jeho fotka jenom, že by se ozýval spoza paravanu. A taky by tam mohla být nějaká druhá dáma. Bylo jo? by to hezké, ta veřejnoprávní televize. Nahá ale... veřejnoprávní televize, pěkné. Možná bychom to mohli navrhnout. Počkejte, ale je řada lidí, kteří pořád říkají, že to není definovaný, tak bychom si mohli aspoň určit, co to není. Ano, že by na tom svlíkání jsme dali najevo, že to není. A dívala jste se vlastně na to? Když ta televize má být otevřena, takže by byla otevřena takhle úplně jakoby natvrdo. No ale ono, víte co, svlíkání je velmi zvláštní jaksi úkon lidského počínání. Povídejte. A k tomu, s těm zprávám, když jsem na to koukal, to je jedna z mála věcí, k čemu se to fakt moc nehodí. By to nehodí. Se dělo, že když obnažujeme ten svět, takže bychom zároveň obnažovali i sami sebe. Že se to právě k tomu moc nehodí. Jo, protože ono to je něco, co jsme spolu... Jsme zajedno. Jo, ale... Já si taky nedovedu představit, že bych tam odhazovala ten port třeba, že jo, nebo no tak, i náušnice. Ale port si můžete nechat, ten není tak jako... ten vás tak moc jaksi nezahaluje. Vy nejste jenom taková běžná moderátorka zpráv, ale vy jste velmi tvůrčí člověk, takže děláte ještě dva pořady, že jo, Toulavou kameru. Ano. A 13. komnatu. Ano, my máme společné pátky. Máme společné pátky. Máme společné pátky. Ale vy jste ty pořady diváky rozložíme, vy je složíte dohromady. My jsme před vámi se 13. komnatou. No ne, ale vy jste oba ty pořady vymyslela, že jo? Nebo nějakým způsobem jste se podílela na tom vzniku? Já jsem je vymyslela. Tak nějak, no. A jak vás napadla třeba 13. komnata? Ale no tak 13. komnata mě napadla jednoduše, protože prostě mám pocit, že příběhy tahnou. A měla jsem to i ve své rodině, kdy maminka ochořela docela těžkou chorobou a bylo to ještě v době, kdy vlastně za té totality se, na to deprese, tak se o ní zase až tak nehovořilo. A takže jsme vlastně nevěděli, jak s ní nakládat, jak vůbec vnímat to, co se s ní děje. No a vlastně takovou tu terapii tím příkladem našla až té léčebně, což bylo pozdě, že jo. Mm-hmm. A takže jsem si říkala, že vlastně taková veřejná terapie skrze příběhy lidí, kteří si nějakým dramatem osobním prošli a dokázali se od toho naodrazit, takže to může být docela fajn i pro ty ostatní. A vlastně dopisy, které nám chodí od lidí, od diváků, mi to potvrzují. No to je úspěšný pořad, že jo, ale ona i Toulavá kamera je úspěšný pořad. Jo, docela se má holka Toulavá k světu, no, jsme no. to ani nečekali. A jak vás teda. Napadla Toulavá kamera? No to právě bylo kvůli těm pozitivním zprávám, protože, protože v těch událostech jsem měla pocit, že té negace je ta moc a že tady máme objektiv, který nám ukazuje, jak v tom světě jsou šikovní a co tam všechno krásného mají a na tu českou kotlinu nějak pozapomínáme, tak jsem si řekla, sakrble, a nešel by stvořit nějaký bráška, vlastně segra toho objektivu a tak se narodila Toulavá kamera, no. No ale počkejte, teďko mě ještě řekněte, tak ono třeba by to někoho napadlo, ale jaká je cesta od toho nápadu k tomu vzniku toho pořadu? To byla náhoda. Náhoda. To bylo trošku jako s váma, no to byla náhoda. S Toulavkou to bylo ano, tak, že... Ano, i na tomhle pořadu ano, máte podíl, protože vlastně jste přišla s pořadem, kde jsem měl asi po 5 letech něco moderovat a díky postupný modifikaci z toho vzniklo tohle. Čili no. Iveta Touštová má klíčový význam pro tento pořad. Ale děte, no jo. Ale je to tak? No tak ale byste ho udělal, že jo? Ne, ale to tak. No ne, ale tak vy jste mě to nedopověděla. Ta náhoda. No to bylo podobné jako s vámi, že hledal no. se nějaký pořad, který by byl trošičku zábavný, byla to talk show a byla vlastně díra ve schématu, že jo. A u nás to bylo vlastně úplně stejné, protože aha. tehdejší vedení jak si pozapomnělo, že jim tam v neděli vypadl pořad, který by zároveň byl regionální a vysílal se takzvaně v trhacích časech. To znamená, aby se vyráběl i v regionech, protože prostě podle zákona z těch regionů musíme vysílat určité procento ano. vlastně. A no a oni si vzpomněli, tehdejší šéfredaktor Karel Novák, že mám cosi v šuplíku, co jsem aha. tak jako nosila za něma už několik let marně a říkali mi, no hele, podívej se, ale my to potřebujeme rozjet za 2 měsíce, zvládneš to? No tak jsem chvíli se vyděsila, upadla jsem na znak, potom jsem dala dohromady tým lidí a řekla jsem si, že to je šance a že se pokusíme.
Tak jsme se pokusili. Pokusili jsme se a nejdřív to byly takové porodní bolesti, potom ta toulavka procházela dětskými nemocemi a teď jako je docela šikovná, už nám i rodí knížky a... Ano, to jsem koukal. Tak no, jako, ale je to... docela plodná, no. Je docela plodná, no, ale mělo na to nějaký pozitivní dopad to, že v té době jste měla vztah s ředitelem, generálním ředitelem České televize? V té době nebyl generálním ředitelem České televize. Já jsem, já jsem s ním do toho vztahu... Ale když bylo uvolněte, tak už byl generální ředitel. To mělo vliv na vás, protože jsem... To mělo vliv na mě? Jo, to mělo... Jaký to na mě mělo vliv? Já to do dneška nevím. Že tady jsem, aha. Protože jsem s ním trošku třásla, tak jako... Jo, ne, že jste to s ním by třásla. Ano, ale vy jste zapomněli říct, že jsme se vlastně neznali v té době, že jo? Neznali, ne. Ne vůbec, to jako, abyste si nemysleli, že jsem něco s váma třeba. Tak, ne, to ne, to jsem netahej to vůbec. Neměl jste jich nějaké prapodivné ženštiny. Ne, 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 ale tak samozřejmě, rozumíte, když mám s někým vztah, tak ono se to pak třeba líp schvaluje, že jo? Prosím tě, Jirko, potřeba bych zítra schválit tady ty dva pořady, půjde to odpoledne. Jako takhle si to představu, že by to šlo zrychlit. No, to tak jako moc nešlo teda. Ne. Ta toulavka se teda narodila, to ještě dávno ředitelem nebyl to, tak... Ta byla předtím? No, to bylo, ta byla předtím. Čili já jsem mají za ředitelování, pane Janečka. Vy jste za ředitelování. A 13. komnata se narodila taky před ředitelováním. Čili já jsem jediný poředitelský dítě. Vy jste vlastně jediné poředitelské dítě. 13. komnata už se měla vyrábět vlastně za Klimeše. Tak. Za Klimeše. A kdy vy budete dělat třeba 13. komnatu o sobě? No, to by bylo zajímavý, ale to byl už jiný pořad, to se jmenovalo Ego, že jo? Ne, ale 13. komnatu o sobě, to byste mohla udělat. A nebylo by to příliš samožerné, co říkáte? No tak záleží. A neměla bych ten odstup, to nejde. Ale vy nemusíte mít ale odstup. Vaše bych mohla natočit třeba. Já nemám. Pojďte, pověste mi. Já mám 14 jenom. 14, a to není špatný, my jsme si říkali, když sledujeme ty příběhy těch lidí, že vlastně se nám otevírají ty další komnaty. A víte, co je 14, dělat... tam se všichni řežeme pořád, tam je sranda. Jako... To je hezký, a to by bylo taky pěkné. To není jako 13, ne, ale o sobě nechystáte? Že bychom tu 13. komnatu přetavili v takovou toulavou kameru, že by to byly ty pozitivní zprávy. Zatoulali bychom se do 13. komnaty. Ne, ne, tak ty 13. komnaty jsou, jak říkáte, název často o 13. komnatách osobností, to já nemám zatím. To nemáte, díky bohu. No, já díky taky bohu. Ne, díky bohu. A vy taky ne? Já je větrám. A nebo je větrají třeba, ta média větrají za mě. Ale tak tohle třeba... Ten bulvár občas něco uchopí a ukáže, no, leze mi do té 13. komnaty. Neuchopí, bulvár tak... urve, co ho napadne, a ale že jak vyštiskne, takže... ale řekněte mě, tohle je citlivá věc, že jo? A zejména pak ještě v našich poměrech, kde jsou na to lidi hákliví, tak takový vztah s generálním ředitelem, to není snadný, to by bylo na 13. komnatu možná. No ale já zase znovu tedy, já budu trošku cyklit, ale budu cyklit, ale ten vztah s tím člověkem začal mnohem dřív, než se stal tím generálním ředitelem. Vím. A vlastně na to mohou manželé Havlovi. Ne, ale já nechci tím vám jaksi podstrkávat, že jste ta kariéristka, co když je jedno ředitelem, tak vás zaujme. Ano. Ale když pak je ředitelem a s jeho partnerkou, je to trošku problém. Danajský dár. A ještě v takový vachlatý situaci, že jo, kdy to podrobnohledem všichni vás skenujou, všichni vás sledujou, to, co uděláte, tak je udrobováno přepečlivé analýze. Danajský dar. No a co třeba v práci, co kolegové? A kolegové jsou fajn, kolegové byli mými kolegy ještě dřív, než se stal tím generálním ředitelem, vlastně, takže mě znali. No. Protože vás znali vlastně oba. No a takový ty už vzdálenější, tak ty na to ještě koukají, jako že jste kariéristka, ne? To bylo složitější, to někteří tak jako chodili a ty kliky leštili a podkuřovali. Jo, takhle, chodili si něco vyřídit, jestli byste jako nezařídila. Ty medomazači a tak jako těch bylo taky docela dost, no. A když jste se pak rozešli, tak zase vás opustili ty medomazači? A medomazači tak postupně jako vysublimovali, ano. Jo. Když mi řekněte s tou 13. komnatou, stalo jste, že jste něco roztočili a museli jste to zastavit? Ne, ale že nám z toho ten respondent trošičku utek a že se nechtěl otevřít, takže to bylo potom takové... A jo, takže jste to odevřeli pak nějak násilně. My jsme ten náš odemykač se k němu prostě, my říkáme odemykače, ten náš odemykač se k němu nedostal. Nedostal. A ty koncepty, tak to je kolik, jednou týdně? Jednou týdně. Kromě léta? No, mělo jich být 13 a už jich máme přes 100. Máte přes 100? No, tak ono, to je ohromný zápřah hledat pořád ty lidi, že jo? No, a když nám některý dávají košem, třeba jako vy, že jo? A když nemám 13, tak jak budeme dělat 13? My ji najdeme. Pojďte na kafe, pokud budeme společně si hledat moji 13. komnatu. Bude hezký. Ne, když není 13. komnata, tak by byl podvod to točit. Ne? To máte recht, no. Ta se nebudeme markovat. Ale až připravte nový pořad 14. a tam já můžu začít. A nebo šťastní lidé. Lidé bez 13. komnat. To nevím, to zase by vypadalo jako takový falešný. Že by vám záviděli, že jo? No to taky. Už takhle tady prostě závidějí všechno. Dobrý pořad máte, úspěšný jste. No tak důvodů závistí je dost, to, ale... No, to je pravda, tak ne. To možná lidi bez 13. komnat dělat nebudeme. Česká závist. Oni by to potom odskákali možná. A tak vy o závisti víte svoje asi, ne? Tak kdo z nás neví, že jo? To je právě ono, že oni si vlastně mnohdy lidé ten náš svět...
těch polštářových pudlů, jak já tomu říkám, tak mi se představuji, že jsme takový bezstarostní, že se nás nic nedotkne a tak. A pak najednou tady vidíte tu 13. komnatu, že oni jsou vlastně úplně normální a že ta lidská trápení se jim tak nějak nevyhýbají, že ta lidská dimenze je vlastně nám všem úplně, pro no nás bylo, všechny to, úplně stejná. Já vím, ale oni se tvářejí tak, že jako když měl člověk v uvozovkách štěstí, takže za něj zaplatí. Tím, možná, že, jakože to je teda za trest. No a myslím si, že už je to tady taky mimo zákon, to, co si často dovolejí ty bulváry, už je mimo demokracii, protože přece jenom jsme všichni občané, kteří jsou si ve svých právech rovní a to mám pocit, že už tak není, tak to budeme muset napravovat a to se musí dát u soudu. Jste se soudila s někým? Ne, ještě ne. To, tak a taky o vás psali, že jo, s chutí. Hezky, no, o mě beze mě, hezky mi dávali do úvozovek takové věty, které jsem neřekla, fajn to bylo. Seriál to byl třeba. No a to znamená, že to se může, no. Před zákonem jsme si rovni a oni řeknou, když jste veřejná osoba, tak jak si veřejný zájem je přirozený, já říkám veřejný zájem, ano, ale lži a podvody a nařknutí z nějakých zločinů, to není jako rovno před zákonem. Ale čím víc do toho vosího hnízda, respektive do toho bulváru šťouráte, tak oni potom ty vosy jako mnohem víc na vás nalítávají. To mě jedno. Já jsem vypálil tolik vosí. A jaké zbraně na tě používáte? Já jsem velký dimogánový démon. Fakt? Tak já vám zavolám, až budu v nouzi, až budou vosy útočit, tak já řeknu, že to... mám velmi účinného vosáka, ať si dávají pozor. No, to tak vypálíme, jo. Já vám ukážu ty kluky, co to dělá. Jo? No. Tak jo. Iveta Toušová! Dámy a pánové, naším dalším hostem je můj vzácný kolega, pan Boris Hübner! Boris Hübner, s kterým jsme kdysi připravovali společný pořad 22. Připravoval ho s náma od prvního dne až do posledního, aby nám poslední den řekl, že ho dělat nemůže. A když jsem se optal, proč, tak říkal, prostě nemůžu. Tak zvláštní člověk je Boris Hübner. Boris, jsi tady mezi lidma, mohl bys si sundat tu čepici, prosím tě. Jseš v místnosti. Ne, oni to milujou, kameramani. Co milujou? Že máš ty stíny do očí? Ano. Ne, ale tak jsme v místnosti, Boris, tak. Já jsem věděl. Víš, co jsem měl nachystaný, kdyby si si nesundal? No, co? Já jsem byl připravený vzít si tuhle, ale. No, tak si ji ne. Dobrý. A bej tu s tebou takhle. Ano, ano, jasně. Dobrý. Abys neměl privilegia. Ne, jasně, a ono uvidíš, jak to hned hodí úplně jiný design i v těch otázkách. Chápu to, no. Protože na mě to úplně zapařuje hlavu a hned na mě jdou takový jednoduchý otázky. Chceš slyšet pláč kameramanů? Ne. Pojď. Ne, ale počkej, tak ta čepice to nosíš ty a pan Stivík. Ale já si myslím, že to je, já jsem to nepochopil, jo, to přece nosí takových lidí, nosí všechny čepice. No venku jo. Venku jo, to já taky. Pravda, to mě nenapadlo. Ty jsi nevšiml, že? Jo. Když se vejde tak často. A tak já myslím na jiný věci a najednou jsem prostě... Ale prosím tě, Borisi, ty jsi dneska už i profesor. Věřil jsi někdy tomu, že to dotáhneš tak daleko? Ne, a neberu to vážně, ale je to velmi zvláštní. Počkej, kdybys to nebral vážně, abys si to nenechal dát, ne? No, já jsem musel, když... Já mám v té čepici pocit, že profesor je něco úplně zbytečného. No, tak tenhle pocit já mám pořád z toho... Ne, tak čeho pro tvůj klid nechám. No, pro tvůj klid, aby jsme byli oba stejně zapaření. Ale ty seš profesor čeho? Já jsem profesor pantomimy, klaunérie a grotesky. To je krásný. A je tady ještě někdo takový profesor? Je, samozřejmě Cibor Turba. My jsme Cibor dva. Turba, vy jste dva. Ten nenosí čepici, ten má krásný bílý vlásky. To já měl taky a mě to přestalo bavit, tak jsem... Jo? Tak to stříhám, víš? Jo. Ty to taky stříháš, ale jenom někde, že jo? Ale... Já jsem strašně zranitelný, co se týče těchto těch věcí. My jsme si říkali se Stivínem, že to jednoho dne začalo tak, že... Nám to tady začalo trošku řídnout, jo. No to se stane, Tak jsme si napařili ty čepice.
aby to nebylo moc vidět, čímž se to urychlilo, člověče, a už jsme je nesměli sundat. Všem ty seš takovej mák trošku, je ten tvůj příběh jako třeba... Jako mák, ale... Ne, jako mák. Jo, třeba ten příběh s těma ženama, to obdivuju. Ty vlastně jsi měl 3 manželství, máš, jo? Ano. No. To první si říkal... Hele, to je tou čepicí, to se bude zhoršovat. Fakt, jo. Čili první si říkal, že bylo nezralej vztah. Asi 8 let, že jo? 8 let, ano. 8 let nezralej vztah. Ano. To je divný, že to nestihlo dozrát teda. Ale dobře. Pak byl druhej, ten byl zralej. Přezralej nebo... Zralej. Zralej. A teď je šťastný. Ano. Teď je třetí šťastný. Teď je šťastný, ano. A teď jsou miminka dokonce, že jo? To nejmenší? Ano, jsou miminka. 3 roky. No, 3 roky, 6,5. 3, 6,5. No. No to je krásný. Úžasný. Úžasný. No. A prosím. Vřele doporučuji. No ne, to jsem chtěl takovej... Vřele doporučuji. Ne, to... Ano. Děkuji. Kdybyste potřebovala poradit. Opravdu. Přijdu se. No ne, mě totiž... Maminka bude ráda. No. A možná je to tou čepicí. Znáš tohle gesto? To znám. To je takový klišé. Ale pozor na tu ruku. Stačí malej pohyb a je to úplně něco jiného. Ale nepočkej, ale řekni mi tak. Ano. Nedá se popřít, to musíš mít určitý šarm. V čem myslíš, že to je? No, ty si myslíš, že to jde bez šarmu? No, nemyslím. No, jistě. Ale já si to u tebe vůbec nevím představit, ten šarm. Myslíš si, že třeba ta pantomima k tomu je dobrá průprava? Určitě. Jo. No, ženy milujou takový ty záhadný, mlčenlivý. Vidíte? Tak možná si to nedovedete představit, že jste chlap, že jo? Že přece jenom... Já jsem chlap, ale nevím. A normální chlap taky, ještě navíc. Asi. Ne, ale počkej, ty doma, jako, nebo z začátku děláš takového mlčenlivýho, no, jenom v gestech to jedeš. No, samozřejmě. Jo, takhle. No a v akci. Jaký to nejsou jenom... Mě ta čepice nesvědčí. Já ti pak... Možná, ti pak ukážu nějaké obrázky. Řekněte, že už jste 13. komnatu otevřel u nás. No právě. No, no, jo. No jistě. Vy se nám lezete do řemesla. O čem byla 13. u tebe? Jo, že jsi přestal pít. Že jsi přestal pít. Ty jsi vlastně všeho nechal. Ano. Jenom... No, abych se soustředil právě na, na tu rodinu. A nové začátky. Ale bez legrace můžu ti říct, oni se všichni na ty pozdní tatínky dívají jako na takový dvouhlavý telata. Ne, já vůbec a, ne. No. Já naopak. Mě jsou strašně sympatický. To je vlastně jediný proto pozitivní. Proto tady vlastně jsem, že jo? Taky. A ano. Ono to vždycky lidi strašně posílí. Ano. Co všechno se ještě dá. No. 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 Ale co jsi chtěl říct? Že se dívá někouká jako na dvouhlavý telata, ale... No, že ten zázrak života... Člověk začíná chápat naplno po té 60. Až. Jo. To máš ještě čas. Jsem ještě máš čas, samozřejmě. Já jsem pro Natálu. Já tak blbnu do teďka. No, počkej, Boris, kdyby se mě chvilku věnoval. Ne, já zaprvé jsi ženatej a máš malý dítě. Já jsem jenom chtěl říct, že moje žena... Nejí přes 60. Ne, je v prenatálu. Ne, ano. Ano. Takže dobře. Víte, co jsem tím chtěl naznačit? Pardon. Ještě nevím, o čem ten život je. Jeho ženě je jenom o 30 let méně. 39. O 39. O 39, o 39 let. O 39 let méně. O 30, no jo, ale tak to... No tak to jasně. Já zatím nemůžu. Hele, ale... Ona má... Čili? Ona má... Já musím čekat, jako blbec. No. Čepici už má. No. Čepici má... Jsem připravený s čepicí. Potom ještě ta pantomima, to mlčení. Trochu pantomimy. A, Takhle by to nešlo teda. Takhle ne? Ne, s tímhle pořadem. Ne, ale tak mě řekni, mě nezajímá ten pořad, mě zajímá pak ten stav, když... Přijdu pak s čepicí mým, bude mi 63. Ano. No. No, to se tam sotva vejdu. No. A co třeba za gesta je dobrý dělat jako z hlediska pantomimy, nebo co bych si mohl třeba u tebe nacvičit, abych ten úspěch měl pak jako ty? Vysílá se to v kolik hodin, tenhle pořad? Tam máš... Tenhle, jo, pardon. Ty už nevíš.
Takhle. Jestli si splet i Ivetku se mnou. Upřímnou soustrast. Ale my vám tu třináctku zreprízujeme klidně po deváté. Ne, půl desátý, jako ty se ptáš kvůli tomu, co můžeš říct? Ano. Já jsem se ptal na pantomimu, jestli si mě rozuměl. Možná si ty vlásky nejsou uška. Ne, to jsou... Ty jenom odezíráš, vy. Vy jste rozuměl, to kolem sebe šíříš takovou mnohovýznamnou auru. Dobře, ale ukaž mě jak, jako mluvil jsi. To dělám pořád, ale potřebuji k tomu gesto nebo něco. Ne, musíš mlčet. Musím mlčet? Musíš mlčet. Tak já prožvanil 55 let? No. Já jsem se vykecal do beznaděje. No jistě, no ale pak se divíš. A ty mlčíš a 3 lety, 6 lety. No, jen se tak kouknu. A občas uděláš nazdar. No. Ne, počkej, mlčet, no ale tak... Vzdychat. Jakože jednou za čas vzdychnu, jo? Jo. No ale to... No ale v pravou chvíli. Jo, takhle? Jo. A kterou chvíli? A to se s vámi ty ženy docela nabřou. Jako budeme třeba večeřet a najednou... Najednou upustíš příbor. No. A podíváš se. No ale musím s tou rukou teda. No ne, jinak já se dívám furt, ale... No. Vlastně ten pantomimický pohled je... Tak na tebe koukám. A takový zastřený oko. No tak to věkem bude samo už. To v těch letech tam bude šedej zákal malý. A bůh zastřený. Tam jde o to, abych to neudělal blbým směrem. Aby mi neřekla, komu máváš, blbče. Oblíbený dotaz na takový tvůrčí umělce. Co chystáš? Co chystám? Takovou, s jedním americkým klaunem bych chtěl udělat takovou bluesovou klaunérii. Jsme se domluvili, když seženeme nějaký granty. Granty. tak bychom dotace rádi... Dotace na čepice zatím nejsou. K této věci bych jenom řekl tolik, že jsem se taky pustil do soukromého podnikání. Ano, ty jsi měl divadlo. Oboru divadlo, ano, samozřejmě. A po těch 6,5 letech jsem zjistil, že buď je člověk prodavačem vstupenek, anebo divadelníkem. Já pochybuju, že třeba Petr Kratochvil napsal nebo zahrál nějakou zajímavou záležitost, jo. Ty si to prostě dokonce buď vlastně máš čas, opustil, protože... Buď máš čas na to, aby si psal a hrál, anebo máš čas na to, aby si rejdil a prodával lístky. A prosím tě, teď bych tě poprosil, ty nám trošku ukážeš tu svoji bluesovou kytaru, jo? Černej nepoštíku, máš to ale kliku, za chvíli do černý hlíny budeš zakopán. Černej neboštíku, máš to ale kliku, za chvíli do černý hlíny budeš zakopán. Nás si nechal bídě, sám se vezeš jako pán. Jen kopita koní, hrany tobě zvoní, málo lidí dnes pro tebe slzy poliká. Jen kopita koní, hrany tobě zvoní, málo lidí dnes pro tebe slzy poliká. Je to smutnej funus, chybí. Thank you.
nemáš na muziku, vyslechni si moji radu, trochu nevšetí. Černej nebo štíku, co nemáš na muziku, vyslechni si moji radu, trochu nevšetí. Zaspívej si sám. Bory Zimné! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Gabriela Munzerová. Gabriela Munzerová, Miss 2007 Nej Reportu a my si předtím, ale taky kandidátka do poslanecké sněmovny za nezávislou erotickou iniciativu. Víte, kde je sněmovna? Co my snad ani žádnou nemáme? Myslíte, že žádnou nemáme? No ne, tak jste kandidátka? Ano. Kam? No kam? Nezávislá erotická iniciativa. No to je odkud? A teď kam? Do politiky. Do politiky? Ano. A kde je politika? U rybníka? Nebo? No ne, kam do politiky? Víte, že ani nevím. Čili s tím jste si zatím hlavu nelámala? Ne, no tak ono asi necháme ty leprkotiny a půjdeme rovnou k programu, ne? Politický. Co máte za takovou představu v té politice? Čeho by se tam ráda dosáhla? Až si zjistíte, kde to je teda. Čeho byste tam ráda dosáhla? Tady máte plný ruce programu, ne? Nebo co jste ano, to mám pro vás. Co to je? To mám, kdybyste se k nám chtěl přihlásit. Kdybych se k vám, no tak podle programu. Já si to vezmu. Tady mám tušku, všechno mám. Ano, tady máte dva lístky. Motoroko Třesk, aha, to mám ještě nějakou. Ale nejdřív program, že jo? A možná se přihlásíme s Borisem oba. A možná i Iveta. Ale tak, co je takovej... Tady je napsáno, neřešíme globální makropolitické problémy Dynamo člověka. Tak to mně je blízký. Jako byste to slyšela poprvé. Co? Jste si úplně lekla, když jsem to přečetl. Já teprve se učím. Vy se teprve učíte? No tak ano, to je jasný, teprve... jste mladá, že jo? A tady je pak napsáno, erotika je především porozumění. Ano. To jste hned odhodlaně řekla ano. No tak samozřejmě, že hádka to není, nebo nějaká disharmonie, ale takový základní teda koncept toho programu. Co myslíte, že by se mělo teda zlepšit v té politice? To byste se měla zeptat pana doktora Richarda Knota. Pana doktora Richarda Knota, proč bych se ptal pana doktora no, Richarda tak Knota? Tak ten mě zaučuje. No to pan doktor Richard Knot si pak vysvětlí na policii, ale... ale... No, ten vás zaučuje tak, že politiku už takhle ovládáte, jako ovládáte. A co z politiky je takový nejčastější zaučování, který s panem doktorem Richardem Knotem dělá? O čem mluvíte nejčastěji? Mám padá šerpa. Já jsem z vás tak nervózní, že mě padá všechno. A z pana doktora? Prosím vás, a z pana doktora Richarda Knopa nejste nervózní? Ne. Naopak, ne. Ten vás uklidňuje. A o čem tak nejčastěji mluvíte, když mluvíte o politice? Mě zajímá ta politika. Máme v plánu určitý tah. Určitý tah? Ano, aby jsme... Společnej. Na Šumavu, ne? No,
společnej tak na Šumavu, že si to tam vyjasní. Kolik je panu doktorovi Richardovi Knopovi? Tyže ani nevím. Nevíte? A takhle podle kůže nebo tak odhadnete? Radši ne. Abych neměla problémy. S panem doktorem Richardem Knopem? Pro? No ne, a tak o čem mluvíte, když mluvíte o politice? Chystáte tak? Ano, chystáme tak. Tak, a on říká, neboj, brzy potáhne. Chystáme se vnést do politiky trošku lehké erotiky s humorem. Vždyť víte, to je všechno to samé, to je pořád dokola, ty lidi. Ne, potřebujeme něco nového, ne? No, ale lehká erotika s humorem, to je ideální směska. Já si myslím, že jo. Teď je to naopak takový zatěžkaný a bez humoru. No, to je takový. A lehká erotika, jak se liší od nějaký těžší erotiky? Jako těžší, to je taková ta hloubková už. Vy mě uvádíte do rozpaku. Já vás uvádím do rozpaku. Ano. Jste z nezávislý erotický iniciativa, já vás uvádím do rozpaku. Ano. Já vám můžu ukázat svůj kroj. Předepsaný. Váš předepsaný kroj? Ano. Stranický. Stranický kroj? Ano. Vy máte nějaký jako stranický hadr? Ano. Prosím vás, a kde je máte? No chcete ukázat nebo ne? No, tak mě ukažte. Počkejte, pozor, vy si jako budete sfríkat, jo? Ano. Jo, takhle. Tak dobře, ale my jsme veřejnoprávní, víte? Borisi, drž to tam. Yeah. A to, kdybyste nám ukázala, teda... A tohle je váš stranický jako oblečení. A tak to máte hezký oblečení. Borisi, kam koukáš? Drž to. Já to držím. Bo ohrozím a mravní výchovu tvojich dětí. Ale cítíte se dobře teď, když jste v tom munduru jako... No já nevím, jak se cítíte vy. Cože? Jak se cítíte vy? Počkejte, kde máte mikrofon, teďko vám musím dát. Já vy máte vlastně na obličeji naštěstí. Ano, Oni asi tušili. Mám držet tu šerpu? Ne, šerpu teď ne, tak ruční. Ne, dobře. Tak šerpu. Ale... Čili to je zatím jediné, co jste s panem doktorem Richardem Knopem vymyslel? Pracuje se na to. Pracuje se na to. A pan doktor je tady? Ano. Je tady? Ano. Aha. Čili vy máte takovou představu, že byste někam přišla ve vašem stranickém oblečení a to bude ta lehká erotika. A k tomu dáte trochu humoru. A máte nějaký připravený humor nebo vtípek nebo... Bo to jste zatím s panem doktorem Richardem Knopem nestihli? Když oni mě do toho tak uvrtali, že já ani nevím. Oni vás do toho uvrtali? No tak nechcete vysvobodit? Nebo jak to je teda? No tak umíte si představit, že budete chodit ani do sněmovny třeba? No, jakože vyhrajete skoro jistý? Takhle budete ve sněmovně každý den? Každý den ne, snad ne. No. Každý den snad ne, dost často. A co vy teď děláte, co vy teď děláte? Já fotím. Fotíte? Ano. Já taky fotím, a myslím práci jakou. Fotím, modelka. Jako erotická modelka. Erotická modelka? Ano. Striptérka. Striptérka. Hosteska. Hosteska. Čili vlastně pro vás je tohle přirozenější, než jste se tady tísnila v těch šatech, že jo? No tak nestydím se. No tak budej. Ale já se můžu oblíknout. Můžete se oblíknout? Abyste to tady nemuseli držet pořád. No a my to rádi držíme. My naopak, my s Borisem uvažujeme, že bychom založili politickou stranu hned tady po pořadu. Se můžete přihlásit.
A že bychom vám řekli pravdu o doktorovi Richardovi Knopovi. Gabriela Munzerová. Vy si to můžete držet. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno. A těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek. A uvolněte se, prosím. Dobrý večer, dámy a pánové, tak vy, co bydlíte v Praze, určitě jste si všimli, že se propad kus stromovky, jak dělají ten tunel, ale hned jsem viděl titulek, dlouho pršelo, to je normální. A je, já se pamatuju, když se propad kus Paříže a kus Londýna, Notre Dame, ta byla úplně v díře, pak ji zase vytáhli, to je normální, čili oni prostě hlouběji a do toho kusy Prahy, takhle, když tak budou padat, tak se nelekejte. Dávejte se na mě pozor, kam šlapete, abyste náhodou. Ne, to ještě jsem se dočet, že kdyby tam náhodou v tu dobu lidi byli, že by se nic nedělo, protože by se to propadalo tak pomalu, že by stačili, jak si odejít. No, to si představuji, jak stojím někde a říkám si, člověče, Jardo, pojď dál, ono se tady propadá. Dělají tady asi kuci dálnici. No, takže my, co jste v Praze, máme o zábavu postaráno a při té příležitosti v rámci toho tance kolem kultury chtěl bych vám slavnostně oznámit, já si příští rok otevřu v Praze veřejný dům. Tak zdvořile to říkám jenom proto, že jsem v takový zdvořilý televizi. Bude tam ale vstupný, což bejvá ve veřejných domech, ale u mě bude důrazně vstupný, abych měl dotaci na vstupenku. A pozor, veřejný dům, tam jsou taky umělecké vystoupení. Ta holka utyče, to je balet. Tam jsou služby. A objednávka, poptávka, tam je trh jak málo kde. Čili dotace na vstupenku a já myslím, že bych se z toho mohl trošku kulturně zahojit. Pojďme se podívat, co nám přinesl tento týden. Abrakadabraka, jak to neřeknu, tak to nejede. Dneska totiž bude druhý díl oblíbeného pana Josefa Bradny a jeho posledních vět před smrtí. Tak prosím, pane Bradno. Nejčastější před smrtí. Druhý díl. Ano. Prava dobrý. Ten žebřík nemusíš držet. Tak starý granát nemůže být funkční. Červenej nebo modrej? Doktoři vědí, co dělají. Viděl jsem to ve filmu. To je náš pyrotechnik. Houston, máme problém. Sakra, upadlo mi mejdlo. Ještě, že mám ten druhý padák. Žraloci. A tady. Na to, jak jsi ožravej,
řídíš docela dobře. Co to tu pořád pípá? Josef Bradná. Tak, to by bylo všechno. A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Iveta Toušová. Iveta Toušová, kdo ji nezná, je primitiv, neví, co se děje ve světě. A je mu lehčeji možná taky třeba. Je mu možná lehčeji. Ano. Má to na vás nějaký dopad, když třeba říkáte hnusný zprávy? Ale no tak já si myslím, že dopad to má na každého člověka, takže prostě trošku... No ale myslím si, jestli na toho, kdo je říká, to má větší, než na toho, kdo se dívá. Někdy bývá horší pro toho příjemce ta zpráva, než ten, kdo ji dává. Je to taková deziluze občas. Občas máte pocit, no, že ten náš svět se řítí nějakým prapodivným směrem, ale... A vy to vnímáte, když to jako čtete ty zprávy, obsah ty zprávy? Protože já si někdy tak koukám a mám pocit, že některý ty hlasatelé nebo moderátoři to ani nevnímají. Tak třeba na té nové zpravodajské stanici, že respektive na té internetové stanici, myslím, že to je TN.cz, jak se tam ty dámy přitom svlékají, tak ty možná nevnímají to, co říkají, ale my tak nějak trošku vnímat musíme, no. Nepočkejte, a ten nový trend, ty nahý hlasatelky teďko? Já pevně doufám, že to nebude nový trend, protože už si dovedu představit svého kolegu Klepetka, jak tam vyběhne v těch trenýrkách, to by bylo moc hezké. A proč myslíte na Klepetku a ne na sebe? Ale no tak my vysíláme spolu, že jo, takže jsem si představila zároveň i jeho... No tak Klepetku to mohli nějak odstínit. Ano, ale, a byla bych tam jenom já. Tam by byl paravan, na něm jeho fotka jenom, že by se ozýval spoza paravanu. A taky by tam mohla být nějaká druhá dáma. Bylo by to hezké, ta veřejnoprávní televize. Veřejnoprávní televize, pěkné. Možná bychom to mohli navrhnout. Počkejte, ale je řada lidí, kteří pořád říkají, že to není definovaný, tak bychom si mohli aspoň určit, co to není. Ano, že by na tom svlíkání jsme dali najevo, že to není. A dívala jste se vlastně na to? Když ta televize má být otevřena, takže by byla otevřena takhle úplně jakoby natvrdo. No ale ono, víte co, svlíkání je velmi zvláštní jaksi úkon lidského počínání. Povídejte. A k tomu, s těm zprávám, když jsem na to koukal, to je jedna z mála věcí, k čemu se to fakt moc nehodí. By to nehodí. Svědělo, že když obnažujeme ten svět, takže bychom zároveň obnažovali i sami sebe. Že se to právě k tomu moc nehodí. Jo, protože ono to je něco, co spolu... Jsme za jedno. Jo, ale... Já si taky nedovedu představit, že bych tam odhazovala ten port třeba, že jo, nebo no ty náušnice. Ale port si můžete nechat, ten není tak jako... ten vás tak moc jaksi nezahaluje. Vy nejste jenom taková běžná moderátorka zpráv, ale vy jste velmi tvůrčí člověk, takže děláte ještě dva pořady, že jo, Toulavou kameru. Ano. A 13. komnatu. Ano, my máme společné pátky. Máme společné pátky. Ale vy jste ty pořady vymysleli. My ty diváky rozložíme, vy je složíte dohromady. My jsme před vámi se 13. komnatou. No ne, ale vy jste oba ty pořady vymyslela, že jo? Nebo nějakým způsobem jste se podílela na tom vzniku? Já jsem je vymyslela. Tak nějak, no. A jak vás napadla třeba 13. komnata? Ale no tak 13. komnata mě napadla jednoduše, protože prostě mám pocit, že příběhy tahnou. A měla jsem to i ve své rodině, kdy maminka ochořela docela těžkou chorobou a bylo to ještě v době, kdy vlastně za té totality se, na to deprese, tak se o ní zase až tak nehovořilo. A takže jsme vlastně nevěděli, jak s ní nakládat, jak vůbec vnímat to, co se s ní děje. No a vlastně takovou tu terapii tím příkladem našla až té léčebně, což bylo pozdě, že jo. Mm-hmm. A takže jsem si říkala, že vlastně taková veřejná terapie skrze příběhy lidí, kteří si nějakým dramatem osobním prošli a dokázali se od toho naodrazit, takže to může být docela fajn i pro ty ostatní. A vlastně dopisy, které nám chodí od lidí, od diváků, mi to popisují. To je úspěšný pořad, že jo, ale ona i Toulavá kamera je úspěšný pořad. Jo, docela se má holka Toulavá k světu, no, jsme to ani nečekali. A jak vás napadla Toulavá kamera? No to právě bylo kvůli těm pozitivním zprávám. Protože v těch událostech jsem měla pocit, že té negace je ta moc. Mm-hmm. A že tady máme objektiv, který nám ukazuje, jak v tom světě jsou šikovní a co tam všechno krásného mají. A na tu českou kotlinu nějak pozapomínáme, tak jsem si řekla, sakrble, a nešel by stvořit nějaký bráška, vlastně segra toho objektivu. A tak se narodila Toulavá kamera, no. No ale počkejte, teďko mě ještě řekněte, tak ono třeba by to někoho napadlo, ale jaká je cesta od toho nápadu k tomu vzniku toho pořadu? To byla náhoda. Náhoda. To bylo trošku jako s váma, no to byla náhoda. S Toulavkou to bylo ano, tak, ano, i na tomhle pořadu ano, máte podíl, protože vlastně jste přišla s pořadem, kde jsem měl asi po 5 letech něco moderovat a díky postupné modifikaci z toho vzniklo tohle. Čili Iveta Toušová má klíčový význam pro tento pořad. Ale děte, no jo. Ale je to tak? No tak ale byste ho udělal, že jo? Ne, ale to tak.
No ne, ale tak vy jste mě to nedopověděla. Ta náhoda. No to bylo podobné jako s vámi, že jo? Hledal se nějaký pořad, který by byl trošičku zábavný, byla to talk show a byla vlastně díra ve schématu, že jo? A u nás to bylo vlastně úplně stejné, protože tehdejší vedení jak si pozapomnělo, že jim tam v neděli vypadl pořad, který by zároveň byl regionální a vysílal se takzvaně v trhacích časech. To znamená, aby se vyráběl i v regionech, protože prostě podle zákona z těch regionů musíme vysílat určité procento vlastně. A no a oni si vzpomněli, tehdejší šéfredaktor Karel Novák, že mám cosi v šuplíku, co jsem tak jako nosila za něma už několik let marně a říkali mi, no hele, podívej se, ale my to potřebujeme rozjet za 2 měsíce, zvládneš to? No tak jsem chvíli se vyděsila, upadla jsem na znak, potom jsem dala dohromady tým lidí a řekla jsem si, že to je šance a že se pokusíme. Tak jsme se pokusili jsme se a nejdřív to byly takové porodní bolesti, potom ta toulavka procházela dětskými nemocemi a teď jako je docela šikovná, už nám i rodí knížky a... Ano, to jsem koukal. Tak no, ale na je to docela plodná, no. Je docela plodná, no ale mělo na to nějaký pozitivní dopad to, že v té době jste měla vztah s ředitelem, generálním ředitelem České televize? V té době nebyl generálním ředitelem České televize. Já jsem, já jsem s ním do toho vztahu... Ale když bylo uvolněte, tak už byl generální ředitel. To mělo vliv na vás, protože jsem to s ním... Jaký to na mě mělo vliv? No, na... Že tady jste. Že tady jsem. Aha. Protože jsem s ním trošku třásla, tak jako. Jo, ne, že jste to s ním by třásla. Ano, ale vy jste zapomněli říct, že jsme se vlastně neznali v té době, že jo? Neznali, ne. Ne, ne vůbec, neznali. To jako, aby se si nemysleli, že jsem něco s váma třeba. Tak, ne, že? To ne, to jsem netahej to vůbec. Nemělo jste jich nějaké prapodivné tohle... ženštiny. Ne, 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 ale tak samozřejmě, rozumíte, když mám s někým vztah, tak ono se to pak třeba líp schvaluje, že jo? Prosím tě, Jirko, potřeba bych zítra schválit tady ty dva pořady. Půjde to odpoledne? Jako takhle si to představu, že by to šlo zrychlit. No, to tak jako moc nešlo teda. Ne. Ta toulavka se teda narodila, to ještě dávno ředitelem nebyl to, tak... Ta byla předtím? No, to bylo, ta byla předtím. Čili já jsem až za ředitelování, pane Janečka. Vy jste za ředitelování. A 13. komnata se narodila taky před ředitelováním. Čili já jsem jediný poředitelský dítě. Vy jste vlastně jediné poředitelské dítě. 13. komnata už se měla vyrábět vlastně za Klimeše. Tak. Za Klimeše. A kdy vy budete dělat třeba 13. komnatu o sobě? No, to by bylo zajímavý, ale to byl už jiný pořad, to se jmenovalo Ego, že jo? Ne, ale 13. komnatu o sobě, to byste mohla udělat. A nebylo by to příliš samožerné, co říkáte? No tak záleží. A neměla bych ten odstup, to nejde. Ale vy nemusíte mít ale odstup. Ale vaše bych mohla natočit třeba. Já nemám. Pojďte, povězte mi. Já mám 14 jenom. 14, a to není špatný. My jsme si říkali, když sledujeme ty příběhy těch lidí, že vlastně se nám otevírají ty další komnaty. A víte, co je 14? Dělat... Tam se všichni řežeme pořád, tam je sranda. Jako... To je hezký, a to by bylo taky pěkné. To není jako 13. No, ale o sobě nechystáte? Že bychom tu 13. komnatu přetavili v takovou toulavou kameru, že by to byly ty pozitivní ne, zprávy. Zatoulali bychom se do 13. komnaty. Ne, ne, tak ty 13. komnaty jsou, jak říkáte, název často o 13. komnatách, nemám zatím. To nemáte. Díky bohu. No, já díky taky bohu. Ne, díky bohu. A vy taky ne? Já je větrám. A nebo je větrají třeba, ta média větrají za mě. No, tak tohle ten bulvár občas něco uchopí a ukáže, no, leze mi do té 13. Bulvár neuchopí, komnaty, bulvár urve, co ho napadne, a ale že jak vyštiskne, takže... ale řekněte mě, tohle je citlivá věc, že jo, a zejména pak ještě v našich poměrech, kde jsou na to lidi hákliví, tak takový vztah s generálním ředitelem to není snadný, to by bylo na 13. komnatu možná. No ale já zase znovu tedy, já budu trošku cyklit, ale budete cyklit, ale ten vztah s tím člověkem začal mnohem dřív, než se stal tím generálním ředitelem. Vím. A vlastně na to mohou manželé Havlovi. Ne, ale já nechci tím vám jaksi podstrkávat, že jste ta kariéristka, co když je jedno ředitelem, tak vás zaujme. Ano. Ale když pak je ředitelem a s jeho partnerkou, je to trošku problém. Danajský dar. A ještě v takový vachlatý situaci, že jo, kdy to není... Drobnohledem všichni vás skenují, všichni vás sledují, to, co uděláte, tak je podrobováno přepečlivé analýze. Danajský dar. No a co třeba v práci, co kolegové? A kolegové jsou fajn, kolegové byli mými kolegy ještě dřív, než se stal tím generálním ředitelem, vlastně, takže mě znali. No. Protože vás znali vlastně oba. No a takový ty už vzdálenější, tak ty na to ještě koukají, jako že jste kariéristka, ne? To bylo složitější, to někteří tak jako chodili a ty kliky leštili a podkuřovali. Jo, takhle, chodili si něco vyřídit, jestli byste jako nezařídila. Ty medomazači a tak jako těch bylo taky docela dost, no. A když jste se pak rozešli, tak zase vás opustili ty medomazači? A medomazači tak postupně jako vysublimovali, ano. Jo. Ještě mi řekněte, s tou 13. komnatou stalo jste, že jste něco roztočili a museli jste to zastavit? Ne, ale že nám z toho ten respondent trošičku utekl, že se nechtěl otevřít, takže to bylo potom takové... A jo, takže jste to odevřeli pak nějak násilně. Ten náš odemykač se k němu prostě, my říkáme odemykače, ten náš odemykač se k němu nedostal. Nedostal. A ty koncepty, tak to je kolik, jednou týdně? Jednou týdně. Kromě léta? No, mělo jich být 13 a už jich máme přesto. Máte přesto? Mm. No, tak ono... To je ohromný zápřah hledat pořád ty lidi, že jo? No, a když nám některý dávají košem třeba, jako vy, že jo? A když nemám 13, tak jak budeme dělat 13? My najdeme. Pojďte na kafe, pokud budeme společně hledat moji 13. komnatu. Bude hezký.
Ne, když není 13. komnata, tak by byl podvod to točit, ne? To máte recht, no. Ta se nebudeme markýrovat. Ale až připravíte, připravte nový pořad 14. a tam já můžu začít. A nebo Šťastní lidé. Lidé bez 13. komnat. To nevím, to zase by vypadalo jako takový falešný. Že by vám záviděli, že jo? No to taky. Už takhle tady prostě záviděj dobrý všechno. Pořad máte, úspěšný jste. No tak důvodů závisti je dost, ale... No to je pravda, tak ne. To možná, možná lidi bez 13. komnat dělat nebudeme. Česká závisti oni by to potom odskákali možná. A taky o závisti víte svoje asi, ne? Tak kdo z nás neví, že jo? To je právě ono, že oni si vlastně mnohdy lidé ten náš svět... těch polštářových pudlů, jak já tomu říkám, tak mi se představují, že jsme takový bezstarostní, že se nás nic nedotkne a tak. A pak najednou tady vidíte tu 13. komnatu, že oni jsou vlastně úplně normální a že ta lidská trápení se jim tak nějak nevyhýbají, že ta lidská dimenze je vlastně nám všem úplně, pro no nás bylo, všechny to, úplně stejná. Já vím, ale oni se tvářejí tak, že jako když měl člověk v uvozovkách štěstí, takže za něj zaplatí. Tím, možná, jakože to je teda za trest. No a myslím si, že už je to tady taky mimo zákon, to, co si často dovolejí ty bulváry, už je mimo demokracii, protože přece jenom jsme všichni občané, kteří jsou si ve svých právech rovní a to mám pocit, že už tak není, tak to budeme muset napravovat a to se musí dát u soudu. Jste se soudila s někým? Ne, ještě ne. To, tak a taky o vás psali, že jo, s chutí. Hezky, no, o mě beze mě, hezky mi dávali do úvozovek takové věty, které jsem neřekla, fajn to bylo. Neřekla, no a to je... Ký seriál to byl třeba. No a to je zvláštní, že to se může. No. Před zákonem jsme si rovni a oni řeknou, když jste veřejná osoba, tak jak si veřejný zájem je přirozený, já říkám veřejný zájem, ano, ale lži a podvody a nařknutí z nějakých zločinů, to není jako rovné před zákonem. Ale čím víc do toho vosího hnízda, respektive do toho bulváru šťouráte, tak oni potom ty vosy jako mnohem víc na vás nalítávají. To mě jedno. Já jsem vypálil tolik vosí. A jaké zbraně na tě používáte? Já jsem velký dimogánový démon. Fakt? Tak já vám zavolám, až budu v nouzi, až budou vosy útočit, tak já řeknu, že mám velmi účinného vosáka, ať si dávají pozor. No, to tak vypálíme, já vám ukážu ty kluky, co to dělá. Jo? No. Iveta Toušlová! Dámy a pánové, naším dalším hostem je můj vzácný kolega, pan Boris Hübner! Boris Hübner, s kterým jsme kdysi připravovali společný pořad 22. Připravoval ho s náma od prvního dne až do posledního, aby nám poslední den řekl, že ho dělat nemůže. A když jsem se ho ptal, proč, tak říkal, prostě nemůžu. Tak zvláštní člověk je Boris Hübner. Boris, jsi tady mezi lidma, mohl bys si sundat tu čepici, prosím tě. Já jsem v místnosti. Ne, oni to milujou, kameramani. Co milujou? Že máš ty stíny do očí? Ano. Ne, ty... ale tak jsme v místnosti, Boris, tak. Já jsem věděl. Víš, co jsem měl nachystaný, kdyby si si nesundal? No, co? Já jsem byl připravený vzít si tuhle, ale... No, tak si jde. Dobrý. A bej tu s tebou takhle. Ano, ano, jasně. Dobrý. Abys neměl privilegia. Ne, jasně, a ono uvidíš, jak to hned hodí úplně jiný design i v těch otázkách. Chápu to, no. Protože na mě to úplně zapařuje hlavu a hned na mě jdou takový jednoduchý otázky. Chceš slyšet pláč kameramanů? Ne. Pojď. Ne, ale počkej, tak ta čepice to nosíš ty a pan Stivý. Ale já si myslím, že to je, já jsem to nepochopil, jo, to přece nosí takových lidí, nosí všechny čepice. No venku jo, venku jo. Venku jo, to já taky. Pravda, to mě nenapadlo. Ty jsi nevšim, že jo. Když se vejde tak často. A tak já myslím na jiné věci a najednou jsem prostě... Ale prosím tě, Boris, ty jsi dneska už i profesor. Věřil jsi někdy tomu, že to dotáhneš tak daleko? Ne, a neberu to vážně, ale je to velmi zvláštní. Počkej, kdyby jsi to nebral vážně, abys si to nenechal dát, ne? No já jsem musel, když... Já mám v té čepici pocit, že profesor je něco úplně zbytečného. No, tak tenhle pocit já mám pořád z toho... Ne, tak čeho mám si tak, já si pro tvůj klid nechám. No, pro tvůj klid, aby jsme byli oba stejně zapaření. Ale ty seš profesor čeho? Já jsem profesor pantomimy, klaunérie a grotesky. To je krásný.
A je tady ještě někdo takový profesor? Je, samozřejmě Cibor Turba. My jsme dva. Turba, vy jste dva. Ten nenosí čepici, ten má krásný bílý vlásky. To já měl taky, mě to přestalo bavit, tak jsem... Jo? Tak to stříhám, víš? Jo. Ty to taky stříháš, ale jenom někde, že jo? Ale... Já jsem strašně zranitelný, co se týče těchto těch věcí. My jsme si říkali se Stivinem, že to jednoho dne začalo tak, že nám to tady začalo trošku řídnout, jo. No to se stane, tak jsme si napařili ty čepice, aby to nebylo moc vidět, čímž se to urychlilo, člověče, a už jsme je nesměli sundat. Všem ty seš takovej mák trošku, je ten tvůj příběh jako třeba... Mák, jako mák, ne, no. Jako mák. Jo. Třeba ten příběh s těma ženama, to obdivuju. Ty vlastně jsi měl tři manželství, máš, jo? Ano. No. To první jsi říkal... Hele, to je tou čepicí, to se bude zhoršovat. Fakt, jo? Čili první jsi říkal, že bylo nezralej vztah. Asi 8 let, že jo? 8 let, ano. 8 let nezralej vztah. Ano. To je divný, že to nestihlo dozrát teda, ale dobře. Pak byl druhý, ten byl zralej. Přezrálej nebo? Zralej. Zralej. A teď je šťastný. Ano. Teď je šťastný, ano. A teď jsou miminka dokonce, že jo? To nejmenší. Ano, jsou miminka. 3 roky. No, 3 roky, 6,5. 3, 6,5. No. No to je krásný. Úžasný. Úžasný. No, a prosím. Žele doporučuji. No ne, to jsem chtěl takovej... Žele doporučuji. Ne, to... Ano. Děkuji. Kdybyste potřebovala poradit. Opravdu. Přijdu se. No ne, mě totiž... Maminka bude ráda. No. A možná je to tou čepicí. Znáš tohle gesto? To znám. To je takový klišé. Ale pozor je... na tu ruku. Stačí malej pohyb a je to úplně něco jiného. Ale... Nepočkej, ale řekni mi tak... Ano. Nedá se popřít, to musíš mít určitý šarm. Čem myslíš, že to je? No a ty si myslíš, že to jde bez šarmu? No nemyslím. No jistě. Ale já si to u tebe vůbec nemůžu představit, ten šarm. Myslíš si, že třeba ta pantomima k tomu je dobrá průprava? Určitě. Jo. No, ženy milujou takový ty záhadný, mlčenlivý, vidíte? Tak možná si to nedovedete představit, že jste chlap, že jo? Že přece jenom... Já jsem chlap, ale nevím. A normální chlap taky, ještě navíc. Asi. Ne, ale počkej, ty doma, jako, nebo ze začátku děláš takového mlčenlivýho, no, jenom v gestech to jedeš. No, samozřejmě. Jo, takhle. No a v akci. Jaký to nejsou jenom... Mě ta čepice nesvědčí. Já ti pak ukážu nějaký obrázky. Řekněte, že už jste 13. komnatu otevřel u nás. No právě. No jistě. Vy se nám lezete do řemesla. O čem byla 13. u tebe? Jo, že jsi přestal pít. Ty jsi vlastně všeho nechal. Ano. Jenom... No, abych se soustředil právě na tu začátky. Rodinu a samozřejmě. Nové začátky. Ale bez legrace můžu ti říct, oni se všichni na ty pozdní tatínky dívají jako na takový dvouhlavý telata. Ne, já vůbec a, ne. Já naopak. Mě jsou strašně sympatický. To je vlastně jediný proto pozitivní. Proto tady vlastně jsem, že jo? Taky. A ono to vždycky lidi strašně posílí. Ano. Co všechno se ještě dá. No. No. Ale co si chtěl říct, že se lidi na ně kouká jako na dvouhlavý telata, ale... No, že ten zázrak života člověk začíná chápat naplno po té 60. Až. Jo. To máš ještě já čas, jsem puberťák. Ještě máš čas, samozřejmě. Já jsem na palu. Já tak blbnu do teďka. No, počkej, Boris, kdyby se mi chvilku věnoval. Ne, za prvé jsi ženatej a máš malý dítě. Já jsem jenom chtěl říct, že moje žena nejí přes 60. Ne, je v prenatálu. Ne, ano. Ano. Takže dobře. Víte, co jsem tím chtěl naznačit? Pardon. Že ještě nevím, o čem ten život je. Jeho ženě je jenom o 30 let méně. 39. O 39. O 39, o 39 let. O 39 let méně. No jo, ale tak to... No tak to já zatím nemůžu. Hele, ale... ona má... Čili... Ona má... Já musím čekat, jako blbec. Čepici už má. No. V
Čepici máš? Jsem připravený s čepicí. Potom ještě ta pantomima, to mlčení. Trochu pantomimy. A, takhle by to nešlo teda. Takhle ne? Ne, s tímhle pořadem. Ne, ale tak mě řekni, mě nezajímá ten pořad, mě zajímá pak ten vztah, když přijdu pak s čepicí, mým, bude mi 63. Ano. No. No, to se tam sotva vejdu. No. A co třeba za gesta je dobrý dělat jako z hlediska pantomimy, nebo co bych si mohl třeba u tebe nacvičit, abych ten úspěch měl pak jako ty? Vysílá se to v kolik hodin, tenhle pořad? Tam máš... Tenhle jo, pardon. Ty už nevíš. Takhle. Jsi si splet i vedku se mnou. Upřímnou soustrast. Ale my vám tu 13 zreprízujeme klidně po 9. Na půl desátý, jako ty se ptáš kvůli tomu, co můžeš říct? Ano. Já jsem se ptal na pantomimu, jestli si mě rozuměl. Možná si ty vlásky nejsou uška. Ne, to jsou... Ty jenom odezíráš, vy. Vy jste rozuměl, to kolem sebe šíříš takovou mnohovýznamnou auru. Dobře, ale ukaž mě jak, jako mluvil jsi. To dělám pořád, ale potřebuji k tomu gesto nebo něco. Ne, musíš mlčet. Musíš mlčet? Musíš mlčet. Tak já prožvanil 55 let? No. Já jsem se vykecal do beznaděje. No jistě, no ale pak se divíš. A ty mlčíš a 3 lety, 6 lety. No, jen se tak kouknu. A občas uděláš nazdar. Nepočkej, mlčet, no ale tak... Vzdychat. Jakože jednou za čas vzdychnu, jo? Jo. No ale to... No ale v pravou chvíli. Jo, takhle? Jo. A kterou chvíli? A to se s vámi ty ženy docela nabřou. Počkej. Jako budeme třeba večeřet a najednou... Najednou upustíš příbor. No. A podíváš se. No ale musím s tou rukou teda. No ne, jinak já se dívám furt, ale... No. Vlastně ten pantomimický pohled je tak na tebe kouká. A takový zastřený oko. No tak to věkem bude samo už. To v těch letech tam bude šedej zákal malý. A bůh zastřený. Tam jde o to, abych to neudělal blbým směrem. Aby mi neřekla, komu máváš, blbče. Oblíbený dotaz na takový tvůrčí umělce, co chystáš? Co chystám? Takovou s jedním americkým klaunem bych chtěl udělat takovou bluesovou klaunérii. Jsme se domluvili, když seženeme nějaký granty. Granty? Tak bychom rádi... Dotace na čepice zatím nejsou. K této věci bych jenom řekl tolik, že jsem se taky pustil do soukromého podnikání. Ano, ty jsi měl divadlo. V oboru divadlo, ano, samozřejmě. A po těch 6,5 letech jsem zjistil, že buď je člověk prodavačem vstupenek, anebo divadelníkem. Já pochybuju, že třeba Petr Kratochvíl napsal nebo zahrál nějakou zajímavou záležitost, jo? Ty si to prostě dokonce vlastně máš čas, opustil, protože... Buď máš čas na to, aby si psal a hrál, anebo máš čas na to, aby si rejdil a prodával lístky. A prosím tě, teď bych tě poprosil, ty nám trošku ukážeš tu svoji bluesovou kytaru, jo? Černej nepuštíku, máš to ale kliku, za chvíli do černý hlíny budeš zakopán. Černej nepuštíku, máš to ale kliku, za chvíli do černý hlíny budeš zakopán. Nás si nechal víně, sám se vezeš jako pán. Jen kopita koní, hrany tobě zvoní, málo lidí dnes pro tebe slzy poliká. Jen kopita koní,
rány, co bě zvoní. Málo lidí dnes pro tebe slzy poliká. Je to smutnej funus, chybí ti tu muzika. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Gabriela Munzerová. Gabriela Munzerová, Miss 2007 Nejreportu a Missy předtím, ale taky kandidátka do poslanecké sněmovny za nezávislou erotickou iniciativu. Víte, kde je sněmovna? My snad ani žádnou nemáme. Myslíte, že žádnou nemáme? No ne, tak jste kandidátka? Ano. Kam? No kam? Nezávislá erotická iniciativa. No to je odkud? A teď kam? Do politiky. Do politiky? Ano. A kde je politika? U rybníka? Nebo kam? No ne, kam do politiky? Víte, že ani nevím. Čili s čím jste si zatím hlavu nelámala? Ne? No tak, ona si necháme tyhle prkotiny a půjdeme rovnou k programu, ne? Politický. Co máte za takovou představu v té politice? Čeho by se tam ráda dosáhla? Až si zjistíte, kde to je, teda. Čeho byste tam ráda dosáhla? Tady máte plný ruce programu, ne? Nebo co jste ano, to, to mám pro vás. Co to je? To mám, kdybyste se k nám chtěl přihlásit. Kdybych se k vám, no tak podle programu. Já si to vezmu. Tady mám tušku, všechno mám. Ano, tady máte dva lístky. Motoroko Třesk, aha, to mám ještě nějakou. Ale nejdřív program, že jo, a možná se přihlásíme s Borisem oba. A možná i Iveta. Ale tak, co je takovej... Tady je napsáno, neřešíme globální makropolitické problémy dynamo člověka. Tak to mě je blízký. Jako byste to slyšela poprvé. Co? Jste si úplně lekla, když jsem to přečetl. Já teprve se učím. Vy se teprve učíte, no, tak to jasný, jste teprve... mladáš, jo? A tady je pak napsáno, erotika je především porozumění. Ano. To jste hned odhodlaně řekla ano. No, tak samozřejmě, že hádka to není, nebo nějaká disharmonie, ale takový základní teda koncept toho programu. Co myslíte, že by se mělo teda zlepšit v té politice? To byste se měla zeptat pana doktora Richarda Knota. Pana doktora Richarda Knota, a proč bych se ptal pana doktora Richarda Knota? No, tak ten mě zaučuje. No,
To pan doktor Richard Koci pak vysvětlí na policii, ale... Ale ten vás zaučuje tak, že politiku už takhle ovládáte, jako ovládáte. A co z politiky je takový nejčastější zaučování, který s panem doktorem Richardem Knotem dělá? O čem mluvíte nejčastěji? Vám padá všechno. Já jsem z vás tak nervózní, že mě padá všechno. A z pana doktora? Prosím vás, a z pana doktora Richarda Knopa nejste nervózní? Ne. Naopak, ne, ten vás uklidňuje. A o čem tak nejčastěji mluvíte, když mluvíte o politice? Mě zajímá ta politika. Máme v plánu určitý tah. Určitý tah? Ano, aby jsme... Společný. Na Šumavu, ne? Společný tah na Šumavu, že si to tam vyjasní. Kolik je panu doktorovi Richardovi Knopovi? Tyže ani nevím. Nevíte. A takhle podle kůže nebo tak odhadujete? Radši ne. Abych neměla problémy. S panem doktorem Richardem Knopem? No. Proč? No ne, tak o čem mluvíte, když mluvíte o politice? Chystáte tak? Ano, chystáme tak. Tak. A on říká, neboj, brzy potáhneš. Chystáme se vnést do politiky trošku lehké erotiky s humorem. Vždyť víte, to je všechno to samé, to je pořád dokola, ty lidi. Ne, potřebujeme to... něco nového, ne? No, no ale lehká erotika s humorem, to je ideální směska. No, já si myslím, že jo. Teď je to naopak takový zatěžkaný a bez humoru. No, to je taky... A lehká erotika, jak se liší od nějaký těžší erotiky? Jako těžší, to je taková ta hloubková už... Vy mě uvádíte do rozpaku. Já vás uvádím do rozpaku. Ano. Vy jste z nezávislý erotický iniciativa, já vás uvádím do rozpaku. Já vám můžu ukázat svůj kroj. Předepsaný. Váš předepsaný kroj? Ano. Stranický. Stranický kroj? Ano. Vy máte nějaký jako stranický hadry? Ano. Prosím vás, a kde je máte? No chcete ukázat nebo ne? No, tak mě ukažte. Počkejte, pozor, vy se jako budete svlíkat, jo? Ano. Jo, takhle. Tak dobře, ale my jsme veřejnoprávní, víte? Borisi, drž to tak. A to, kdybyste nám ukázala, teda... A tohle je váš stranický jako oblečení. A tak to máte hezký oblečení. Borisi, kam koukáš? Drž to. Já to držím. Bo hrozí, mám hlavní výchovu tvojich dětí. Ale cítíte se dobře teď, když jste v tom munduru jako... No já nevím, jak se cítíte vy. Cože? Jak se cítíte vy? Počkejte, kde máte mikrofon, teďko vám musím dát. Já vy máte vlastně na obličeji naštěstí. Ano, ano. Oni asi tušili. Mám držet tu šerpu? Ne, šerpu tak nějak, tak ručně. Ne, dobře. Tak šerpu. Ale... Čili to je zatím jediný, co jste s panem doktorem Richardem Knopem vymyslel? Pracuje se na to. Pracuje se na to. A pan doktor je tady? Ano. Je tady? Ano. Aha. Čili vy máte takovou představu, že byste někam přišla ve vašem stranickém oblečení a to bude ta lehká erotika. A k tomu dáte trochu humoru. A máte nějaký připravený humor nebo vtípek nebo... Bo to jste zatím s panem doktorem Richardem Knopem nestihli? Když oni mě do toho tak uvrtali, že já ani nevím. Oni vás do toho uvrtali? No tak nechcete vysvobodit? Nebo jak to je teda? No tak umíte si představit, že budete chodit do sněmovny třeba? Jakože vyhrajete skoro jistý? No. Takhle budete ve sněmovně každý den? Každý den ne, snad ne.
Každý den snad, ne, dost často. A co vy teď děláte? Co vy teď děláte? Já fotím. Fotíte? Ano. No, taky fotím, a myslím práci jakou. Fotím modelka. Jako erotická modelka. Erotická modelka? Ano. Striptérka. Striptérka. Hosteska. Hosteska. Čili vlastně pro vás je tohle přirozenější, než jste se tady tísnila v těch šatech, že jo? No tak nestydím se. No tak budej. No, ale já se můžu oblíknout. Můžete, no, se oblíknout? Abyste to tady nemuseli držet pořád. No a my to rádi držíme. My naopak, my s Borisem uvažujeme, že bychom založili politickou stranu hned tady po pořadu. Co můžete přihlásit? A že bychom vám řekli pravdu o doktorovi Richardovi Knopovi. Gabriela Munzerová! Vy si to můžete držet. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden. Naschledanou, buď tady v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím.